prodej skladů! Přesně tak, lidi, momentálně chceme s Maky vyprodávat naše sklady, co se týče triček, náramků, mikin, vaků a všeho ostatního. Starý trička jsou nově trvale zlevněný a budou takhle zlevněný, dokovať se nevyprodají, protože už je nově naskladovat nebudeme. Takže dá se říct, že kdo si ještě snaží uloupit, tak ten je bude mít, a ten, kdo už to nestihne, tak ten už je nikdy mít nebude. Všechen Vendy a Maky merch si můžeš koupit dole v popisku videjka, anebo na stránce www.vendelieshop.cz. A zároveň, pšt, a nikomu to neříkej, když na konci objednávky ještě zadáš kód výprodej skladu, tak získáš ještě 10% slevu na celou objednávku. No neber to. Tohle je všechno, co jsem vám chtěl říct, a teď už si lidi užijte videjko. Čus, jsem Šibrinka, dnes už videjko z dalšího craftění těch nejlepších robotů s Martinem. Ahoj. Lidi, máme tady takový menší případ, tady mám tady, když jsme s robotama tady minovali irony a najednou přišel tamhle R2, který mu se to tady nelíbilo, a najednou nějak mají po sobě začali střílet. A oni, tamhle toho R2, který tady jako NPCčko, tak oni ho tady zabili. No ano, prostě já, kvalitní. Já jsem prostě si říkal, jakože, WTF, co se tady sakra děje? Jo, hele, tady je koul vlastně, vidíš, nice. Jinak, by the way, potřebujeme jenom 4 irony, jo, a počkej, 4 irony. 4 jako irony, a pak další 2 iron bloky. Jo! Takže potřebujeme docela dost ironu. To není moc dobrý, takže počkáme možná tamhle na týpky, než oni teda vyle... Jo, už se spavnuli tady. Nebo to je tvůj, já teďko nevím. Martin, můj jak je modrý, tvůj je růžový. Jo, ty to jakoby ničíš, viď? No. Takhle se to dá pěkně ochcát, tak to je celkem cool. Spé furt říkal, co furt Martin s tím mečem tam. Takže aspoň to mě ochcát, parádička. Lidi, pokud se vám bavěrej kolíbit, že ho jde like. A dejme tomu, když tady bude nějakých prostě 800 lajků, tak to bude fakt prostě super a budem vědět, že chcete další minování prostě tahle těch, nebo craftění těch různých věcí. A tak, jinak jich mám 12 už těch ironů. A nebo tak ty tady minuj iron, já vezmu ten kobl. Jo. Protože kobl musíme mít taky dost, protože potřebujeme 2 bloky celkově a ještě potřebujeme nějaký na to vypalování. Takže to se taky bude jako celkem hodit. Jinak koukám tady na to, proč mi přijde, že ten koul kopat takhle nejde. Protože já tady u něj jsem a on jako nic to nedělá, mi přijde. Víš jo, no, protože možná to je v tom stropě, no. A jo, teďko možná jsem teďko tam tomu dal hit nějaký, už jich mám 19. Takže na 2 bloky úplně ideálně, 20 dokonce. OK, kolik máš ironu? Já mám 15 teď aktuálně. No tak to by mělo stačit. Tak pojď, jdem to tam dát do té PC. Tady. No počkej, kolik potřebujeme ironu? 2 bloky a 4 ještě irony. No tak to stačí nebude. Myslíš? No na dva bloky potřebuješ 18. No, a ty máš? Já mám 12, víš, ještě jsem tam měl. Jo, takhle, tak dobrý. O to jde. Hoď to tam do té PC. Jo jo. Já jsem ještě tady zajdu pro ten koul nějaký nahromadit ještě. Tak jako toho koulu... To tady trošku podistribuju. Koulu budem potřebovat hodně, no, ještě, no. Když teď mám 18, by to mělo stačit. Ještě ten iron tady všude. Můj to furt klíčej, no. Nice. Takže tady máme 4, tady máme 9 dalších. To byl zvuk toho C3POčka. No, nejmenší tušení. Takový divný zvuk, jak ty byl... No, byl to fakt divný. Ještě potřebuju 3. A, máme tohle, tak můžeme jít odsuď. A můžeme jít... Pojď sem. Ještě zpátky. Ještě něco? Pojď si sednout. Ježišmarja. Dobře, no. Škoda, že si automaticky teda ten C3PO třeba nejde sednout s náma. Si to vem, prostě jen by si sednul a prostě instantně. Prostě tak. Tak hoši, jak se máte? Jo, jestli vezmeš ty oči zase znova. Zase? Tak dobře. Jenom jedno oko potřebujeme už jenom.
To je aspoň, že tak. A jinak máme úplně kompletně všechno, jinak už jsme si lidi jako obstarali věci. No a já jdu teda teďko, jo, to byl ten tisícový robot, takže já to tady teďko teda rovnou teda do toho naházím. Jo, počkej, já potřebuji ještě do toho kompresoru. To bylo u Volího a ten je... Tady, okej. Okay. Zajdeme rovnou k němu a necháme to tam zkompresovat. Doufám, že už teda s tím Volím v příštím teďko budeme moci dělat nějaký blbosti. Tady ti hodím ty materiály, kolko? Že on tam zase kecá. Nice. Okej. Okay. Počkej, jo, já jen přemýšlím. Hodím tam teda ty irony. Hoď se tam, šup. A já potřebuji si nechat 2, 3, 4, takhle. Okej, okay, takže mám dva bloky. Potřebujeme ještě něco, jo, ten koul, jo. Máme vše, myslím si, že můžeme asi odejít. Doufám, že už to takhle bude v pohodě, že už nebudu muset nic dodávat. A vypadá to, že teda ještě budeme dvakrát craftit. A pak teda bude mít nějakého toho nejlepšího robota, tak jsem na to zvědavý, co, jaký on bude mít zase ty vymoženosti nějaký. Tady dám dva a dva. Raz, dva. Dobře. Hlavně to zase nepodělat, že jo, jako vždycky. Jo, přesně tak. To oko, jo, to jsi mi hodil, koukám, super. Takhle, koul a ještě dirt. Nice, tak jo. You upgraded your robot to a $1,000 robot. You actually stand a chance. This robot can now mine redstone and sand. Nice work. Nice. Takže to může teď kombinovat teda redstone a sand. Tak jdeme teda na toho 100 000ovýho teda. Můj to teda doufám, že už vykopou nějak daleko rychlejc. Taky tady můžem ničit, to je snad super. Jo, tak dobrý. Tak to ukáž ten recept, ježiši. Ty kráso, no ale hele, co je zase jedna dobrá věc, už máme tři ty kůže, jo. Potřebujeme čtyři, jo, a máme tři. Dobrý. Tak super. Tak hele, tak se možná rozdělíme, nebo nevím, já půjdu koupit, no koupit, půjdu udělat asi ten, tu kůži, tu jednu kůži seženu, to je úplně v pohodě. Já půjdu do Futura, my potřebujeme oko? Jo, dvě. Tak dobře, tak já půjdu udělat do Futura mi ty oči. A čtyři pláty, já mám jenom jeden, ten světle modrý, no prostě dejme tomu. Počkej, ty jdeš dolů na tu kůži? Jo, já vezmu jednu kůži, stačí. Dobře, oči už mám, takže tak, potřebuju mám teď, a se zajdu na to. Do Star Wars, jestli náhodou mi tady nebude těžit písek. Jo, hele, kůži mám, to bylo fakt easy. Tak. Ty půjdeš teda na písek. Já půjdu na ten redstone, ať máme u toho Volího. Takže to... jo. To je zase tamhle. Konečně u něj můžeme něco dělat, že jo, taky nemusíme tam jenom čumět jak dementi. Tak, hele, šup, kopej to. Potom střílím. Nice. Takže. Když si tak vezmem, my bychom měli být schopni ničit i ten diamant, jako když to můžeš jako ničit tím mečem. Když tady koukám, že třeba ten redstone ničit mečem nejde, hele. No pokud je to ve zdi, tak to jako moc dobře nezničíš. No to je jako blok právě. Já jsem teďko třeba zničil zase tak what the fuck? Kolik potřebujeme písku? Písk, no my písek jakože nepotřebujeme, my potřebujeme sklo a potřebujeme 2, 4, 6, 8. Čeho se asi dělá sklo? No, z písku, no. Ne, jako takhle jsem to myslel, jakože písek ne, ale sklo. No, vlastně, no. Takže, no, spavne se redstone další, prosím, nebo ne? Ah, spavnul se, super. Takže já už teď dělám sklo. Jo. No, já z redstoneu potřebuju bloky, no. Ale z redstoneu bloky jsou celkem jednoduchý, že jo? Prostě tak. Ale no tak. Robot mi zase tady zabil to Arturitu. Ježiš. Moje se nemají rádi. Moje se nemají rádi. I když byli předtím ze stejné rasy, tak prostě se nemají rádi. Přesně tak. Ok, hej, já jdu vzít ještě koul. To bylo teda někde, jo, to bylo... Star Wars se chce? Star Wars zase. To je prostě lidi, jak jste občas pamatovat, to je prostě jako retardů.
Chápem se. Co ještě potřebujeme dalšího? Ještě iron, zase, tam už potřebujeme teda 4 bloky, jo. To je už je trošičku jako těžší, ale... Jako iron mám teď 9. Ježíš mám... Takže dejme tomu. Kámo, fakt zase zabíjí, no. Já to tady vykopu pomalu. A pak ještě potřebujeme ten i zase koul, jo. To bude pěkný. Koul jsem doplnil, bys mi do pecí, ale zase ho tam moc není, takže když tak tam běž, no. Jo, jo, já tam asi půjdu, tak a dobře, on jde po mně ten tvůj, tak já tam jdu dolů radši. A prosím, robote, půjdeš za mnou? Nech to tam, a pojď sem. Jo, už sem běží, paráda. Už jsem si říkal. Tak, jo, ha, máme to prvé 2. Super, dobré na díl zase, no. Tak jo lidi, máme evidentně už snad všechno, Vojtěch zase bojujou mezi sebou, to je pe šílený. Máme snad všechno, já jen teď v rychlosti ještě vezmu tady ty irony, aby jsme teda, ještě samé uvolí ho, aby jsme to teda zkompresovali, nebo no chápeme se, co máme mysli, aby jsme to dali dole prostě do těch bloků. Zpracovali. Zpracovali, to je taky to slovo možný. Přesně tak. Takže 2 bloky, koulový a ještě tohle to mám další blok, takže super, snad máme teda kompletně všechno, jestli jsme na něco zapomněli, tak jsme už fakt mimo, jako... Nejde se čemu divit, jo, máme fakt jako těch bloků hromadu a jo, to je 100 dolarovej, dobře, takže to je kde? 100 dolarovej, musíš tady. Jo, tam je 100 tisícovej. Jdi s tím robotem do ne, on jde po mně! už to, on furt neustále se portoval přede mě a já furt, ježiš, běž do hajzlu. Kurňa, dobře, takže takhle, okej, okay, to tak dáme. Raz, dva, tři, čtyři. To je celkem jednoduchý, tyhle ty sem, doufám, že to máme v pohodě. A teďko ty goldy. Teďko ty dirty kompresovaný. Jo, skos mi dával, takže super. Už to vypadá to skoro, skoro stejně. Jo, že já tam dal ten recept, to není ono, co jsem chtěl. A už jenom ty oči a máme to. Jo, ještě do prostředka tady dělal tu věc a mám to, yes, je to v takém pohodě. Tak jo. You upgraded your robot to a $100,000 robot. Oh. I am impressed. This robot can now mine emerald and diamond. Oh, nice. Takže můžeme minovat emerald nebo diamant. A teď tady uprostřed máme tohleto. Jo, milionový robot. Takže, pádové, prosím, můžete to tady zničit. Tady jsou docela silný, teda ti řeknu. Docela dost. Na. Oh. Okej, okay, ale takhle dobrý, máš mi tam hodně těch emeraldů, což bude docela pain. A hlavně i těch diamantů. No takže já jdu minovat iron, dám iron. Emeraldy a diamanty tady k němu. No. To bude zajímavý. Proč tady leží tvůj mrtvej robot? Co? Tam leží můj mrtvej robot? Pojď se kouknout! A, dobře. Já mám svýho robota tady, takže já jsem v cajku. Ty se zavraždil. Možná. Možná. Potřebujeme potom ještě teda 2 bloky ironu. Ten mám vůbec, jo, takže to potřebujeme. A potom ještě, no tyva, budeme ještě minovat, brát tu kůži. To bude taky zajímavý. Kolik potřebujeme emeraldu? Hele, dost. 2, 4, 6, 8, 10. A potom ještě na 2 bloky. Takže jo, nějakých 10 plus 29, no. 28, no. Jako pěkně, no. Ale už mám 9. Já mám 7 teďko. Mám 12. Jako, jde to celkem rychle zase na jednu stranu, takže díky bohu aspoň za to. Oni jak to minou na... Nech mě. Oni jak to minou na... Jeden hit, tak je to dobrý, jej. Dobrý. 17, 19, to je fakt je to vrychlý. Mám 15, tak tady máš. OK. Tak super. A jo, já udělám i rovnou ten redstone. Ještě potřebujeme teda ty diamanty, no, těch mám 8. Kolik máš ty? Já jich moc nemám. Já nemám vlastně žádný, všechno jsem ti hodil.
Jo, 2, 4, 6, 8. Jo, já ještě vezmu nějaký emerald, ok. Já mám 8 diamantů u sebe teďko. A můžu ještě něco spojit, ty už taky máme hotový. Ty takových věcí. Možná musím sem, abych to resetoval. Chceš resetovat? No, ale ty orečka. Jo, takhle. Tak dobrý. Že musíme vytěžit všechny, aby se resetovali. Jo, dobrý. Právě no, to je trošičku jako jiná prd. Ježiš, máte headstone, mám, dobře. Trošičku víc. Tady se beru ještě ty... Zatím není žádný diamant. Taky si říkám. Tady... Jo, mám to. Co? Tady byli zatím. Aha. Ještě. A já jsem si říkal, proč tady vůbec se nespavnujou, no. Tady ještě jeden. Tak pojď to, vytěž to, vytěž to. Dobrej. Těží to? Má to? A už jsou tady, už by měli být za chvilku další. Právě, jo, už tady jsou. Teď právě to taky čekám. Tohle bude trošičku běh na dlouhou tratičku, tady toto minování všeho, ale na 100% to dáme. No hele, 12 mám teďko, potřebuji na dva bloky a ještě další dva diamanty, takže ještě kousek, no. No, tak já tady půjdu dozadu, aby to vytěžil. Netěž to tam, netěž to tam. A nebo já jdu na toho, já jdu na ty irony právě. Jo, běž, běž. Moje to teďko, toto i můžu i zároveň pomáhat tomu, takže to je docela fajn. Ne, neříkej mi, že on šel na ten písek podělaný. Jako vážně. To nejmoc jako dobrý, no. No nic, lidi, tak my to teda nějak potěžíme tady s těma novýma robotama, jdeme si teda užít ty nový teda, no. Jsem o to celkem zvědavý, jak budou vypadat. Tak jo lidi, máme teda poslední upgrade, teď jsem to teda mutáčko dodělal, bylo to celkem náročný, jak kdybych skládal půl, co jsem si myslel. A máme teda milionový robotí upgrade, takže... Aha. Dobře, takže my jsme ten robot. My jsme nově ten robot, tak to je cool. Počkej, ukáž. Ahoj. Jak jsi to udělal? Jetpack si vezme do ruky. Jetpack. A jo, že můžeš to má klasický rýťat, chápu. Pak máš robotí speed boost. OK. Set on fire. To trošku nevím, co značí. Počkej, půjdeme do Star Wars zóny. Třeba. Jo. Nebo tady prostě. No jasně. Aha, my to dáváme na jeden hit, tak nic. Ne, tak my jsme v pohodě. A pak máme laser ještě klasický, který mají tyhle ty roboti, že jo. A co je tohoto elektromagnet? To bude asi na předměty, počkej. Počkej, když někoho zabijeme, jako třeba, co by tady mohlo být za mobku? Počkej, vezmu si ten speed boost, to máme rychlejší. Právě, jo, tím... třeba Bendra. OK. Zabij ho takhle. Elektromagnet. Ale nevím, k čemu je ten elektromagnet. Jo, počkej. Dobrý. Už to vidím. To je celkem cool, že to takhle prostě může ti to přitáhnout ty věci. Jo, a má to, může to mít vlastně zapnutý permanentně. Nice. Ten laser jako je nic moc teda, co si budem, ale jako je to celkem cool, vypadá to celkem zajímavě. Jo! Co? Kutí. Pojď, je v plamenech. Chudák. To, počkej. Ano, ty bloky jsou v plamenech. Dobře. No, musím říct, že docela jakože zajímavý upgradeíček, jako takhle. Je, Martina ti zničil helmu už. Tak, dík. Musím říct, že jako celkem zajímavý upgradeíček, takhle, a že jako my dva teďko jsme jako roboti. Vypadá to velmi, velmi dobře. Nicméně dneska tohle lidi ukončíme, doufám, že se vám video líbilo, pokud hoďte like a my se uvidíme někdy příště, dnes u nějakého dalšího kraftění nebo u něčeho jiného. Tak se mějte a tím čus. Ahoj.